Ahoj, tohle je Petr Chudanič a povídám přednášku o Compute Engine. Tak, já vás tady všichni zdravím. Jak už tady bylo řečeno, bude to přednáška o Compute Engineu. V podstatě ještě nějaké takové organizační věci, kdykoliv bude mít kdokoliv z vás nějaký dotaz, přihlašte se, zastavte mě během přednášky, není problém se na něco zeptat, dovysvětlit, pokud teda budu vědět samozřejmě. Jinak pro ty, kdo se budou ptát, tak jsou tady připravené takové prezentační předměty od Google, ať už jde o nálepky, anebo i něco cennějšího, a to jsou slevy na software od JetBrains. Takže to všechno potom vás může navnadit tomu, abyste se teda ptali. A teďka už bych asi přišel k té samotné přednášce, co to vlastně Compute Engine je. Compute Engine je vlastně jedna ze služeb Google, patří do rodiny Google Cloud Platform a v podstatě zjednodušeně řečeno jsou to virtuální mašiny v cloudu. Víceméně, jestli znáte službu EC2 od Amazonu, tak je to vlastně paralelní služba, akorát poskytovaná Googlem. Samozřejmě tyto dvě služby se liší, ale o tom si potom povíme dál. Na začátek bych začal možná trošku tradičně takovým příkladem, a totiž jde o jednu takovou soutěž, říká se jí Village Test, a co je na tom zajímavé je, že rekord této soutěží drží řešení, které je založené právě na Google Compute Engineu. A stalo se to vlastně v roce 2013, kdy firma MapR vlastně se rozhodla, že půjde do této soutěže. V této soutěži jde vlastně o to, se třídit co největší objem dat za 1 minutu. Ty data mají předem definovaný formát a v podstatě jde o to napsat nějaký software, který je dokáže co nejefektivněji se třídit. Když se podíváme vlastně tady, tak to je vlastně předchozí držitel rekordu. Dokázal vlastně za tu 1 minutu se třídit 1,4 terabajtu dat a potřeboval k tomu 2000 serverů. A aby ten cluster postavili, tak jim to trvalo několik měsíců a celkově za to utratili tady tuhletu částku astronomickou. Když to porovnáte s tím řešením, které je založeno na Compute Engineu, a tu výslednou částku, tak zjistíte vlastně, v čem je právě síla těchto řešení. Možná to by mělo, tohleto má mít takový trošku wow efekt možná pro lidi, kteří vlastně nepřišli s něčím takovým do styku, protože vy vlastně si dokážete postavit velice silné řešení, které v podstatě dokáže řešit věci, jako jsou náročné simulace, které jinak řešíte třeba na nějakém superpočítači, kde si musíte rezervovat výkon nebo si k němu vůbec nedostanete. Tady toto si vlastně nastartujete ze svojí ložnice a můžete to využít vlastně na pokročilé úkoly. Takže to je vlastně první věc. Samozřejmě můžete říct, dobře, tak to udělám na Google a můžu to stejně udělat na Amazonu, že jo? Nebo na Rackspaceu, nebo někde jinde. A teď je otázka, proč vlastně měl používat Google. A možná vám něco řeknu, tady tyhle grafy. Víceméně je to výkonnostní srovnání, jak si stojí Google Compute Engine ve srovnání s nejmenovaným poskytovatelem. Jde vlastně o to, že ta vysoká latence, průchodnost sítě a rychlost tvorby těch virtuálních instancí je dána právě tím, že veškerá ta infrastruktura Compute Engineu běží přímo na jádrové infrastruktuře Google, na které vlastně on provozuje i své vlastní služby. Svůj search, Gmail a tak dále. To všechno používá stejnou infrastrukturu, stejné sítě, stejné servery a vzhledem k tomu, že je to Google, tak to má docela dobře optimalizované a dosahuje těchto rychlostí. Jinak mimochodem tady ten oranžový, tak to je právě Amazon. Tak. Teďka něco málo k tomu, jak vlastně vypadá ten Compute Engine projekt, nebo co to je. V podstatě ten Compute Engine projekt v rámci toho Google Cloudu se stává z několika prvků.
to VM, to jsou právě ty instance těch virtuálních mašin, to je ten základ. V podstatě to je, o co vám tam jde. Těm virtuálním mašinám můžete mít připojené disky, tady ta část. Vzhledem k tomu, že ten obrázek je trošku starší, tak v té době se tam zahrnoval i cloud storage, to je vlastně samostatná služba, a sítě. Můžete v rámci Compute Engine projektu spravovat sítě. Pro přístup vlastně k tomu všemu a spravování slouží restové APIčko, které je tady. A na to restové APIčko jsou navázané ještě vlastně 3 alternativní konzole, vstupy, kdy první z nich je command line, UI, což je vlastně webová konzole, a poslední je přístup z kódu přímo na to API. Samozřejmě ještě existují SDKčka, které vlastně zjednoduší vlastně práci s tím API. Takže to je vlastně takový lehký overview, co tam vlastně můžete vidět, co tam najdete v rámci Compute Engineu. A pokud chcete vlastně začít nějakým způsobem s Compute Enginem fungovat, tak vlastně jako první vytvoříte si Google Cloud Project. A jeho součástí je právě sekce Compute Engineu. Když do ní zabrouzdáte, najdete tam něco jako trial, což doporučuji vlastně pro lidi, kteří s tím úplně začínají. Vytvořit si ten projekt, není to problém, je velmi jednoduché. A pak si spustí ten trial, proklikací ho, a tak se dostanete vlastně k těm základům. Jinak dalším krokem, který bych doporučoval, je nainstalovat si G-Cloud, což je vlastně ten nástroj té příkazové dálky, o kterém jsem se zmínil. A v podstatě G-Cloud je v podstatě součástí Google Cloud SDK, což je vlastně sada nástrojů pro manažování Google Cloud platformy jako celku, nejenom Compute Engineu. Najdete na této adrese, která tam je zmíněna. A po instalaci v podstatě nejdřív jako první, když to otevřete, spustíte příklad G-Cloud Init, který provede několik základních věcí, autorizuje vás vaším Google účtem, který máte navázaný vlastně k tomu Google Cloud projektu. A pak si nastavíte defaultní ID defaultního projektu, tam si dáte ID toho projektu, které jste si zrovna vytvořili, a pak se stane to, že vlastně jakékoliv příkazy, které budete psát přes ten G-Cloud, budou automaticky autorizovány tím účtem a nastaveny s tím ID projektu, takže už to nebudete muset opakovat pro každý jednotlivý příkaz. Takže tady je potom ještě něco dalšího k tomu G-Cloudu. Co je zajímavé, G-Cloud má velmi dobrou referenci, víceméně pro každou sekci, pro každou službu z Google Cloud projektu má svoji podsekci příkazů, to znamená, bude vypadat to asi jako G-Cloud, a pro Compute Engine nasleduje Compute, a pro ty další tam je App Engine a další. Jo. S tím, že za každou sekci, když napíšete help, tak se vám najde dekontextovaná pověda právě k té dané sekci. Takže když napíšete G-Cloud help, dostanete na celém G-Cloudu a tak dále. Tak tady jsou některé základní instrukce, které můžete provést, vytvářet, mazat instance, kopírovat, připojovat se na instance. A to je asi tak. No, samozřejmě těch příkazů je mnohem víc, to je jenom takovou ukázku. Pak něco málo o tom API, které je v podstatě je restové, jako takhle, datový formát je JSON, autorizace je přes OAuth, samozřejmě je to Google account, který se používá, a to znamená providerem toho OAuth je Google, jak jinak. A co můžete přesto spravovat od projektu instancí, sítí, firewallů, disků, snapshotů, zón a regionů, ale je to mnohem víc, protože vlastně tento restové APIčko je hlavní komunikační prostředek pro práci s tou Compute Engineou, takže vlastně musíte mít přesný přístup ke všemu. Jinak vlastně ještě akce, které můžete na tom APIčku spouštět. To asi tak ve zkratce. Teďka něco k tomu, jak vlastně se dostanete k té instanci. To znamená, když si tu instanci nějak vytvoříte, ať už si vytvoříte vlastně přes webové rozhraní nebo přes ten G-Cloud, a teďka se na ní potřebujete připojit. V podstatě asi nejjednodušší je použít G-Cloud, G-Cloud SSH příkaz, který v podstatě při prvním spuštění toho příkazu se vám vygenerují SSH klíče,
a automaticky se vám ten public SSH klíč vlastně umístí do metadat vašeho projektu. Takže potom při dalších přihlašení se používá tento SSH klíč k přihlašování. Druhou možností je využít úplně standardní SSH. V tomto případě si ty klíče musíte vygenerovat sami, do těch metadat toho projektu si je taky musíte umístit sami a potom, když se přihlašujete, musíte ještě provést to, že vlastně v tom příkazu SSH zadáte několik takovýchhle parametrů, bez kterých to nefunguje. No ale samozřejmě jde to, jo. Tak a poslední možností je využití Google Cloud konzole, kde se vlastně z webu rovnou přihlásíte na ty mašiny. Tak, teďka vlastně ještě něco málo o tom, jak se dostat z těch mašin samotných, když už tam teda jste, jak se dostat na služby, které poskytuje Google Cloud, protože mít jenom mašinu, to nemusí být tak zajímavé, ale to, co nabízí Google a to, co je právě zajímavé na těchto virtuálních mašinách v prostředí Google Cloudu je to, že k dispozici máte množství dalších služeb, ať už je to Cloud Storage, ať už je to TaskQueue, ať už je to BigQuery, všechno to jsou vlastně služby, které vlastně můžete využívat i z těch Compute Engine. A k tomu, abyste vůbec něco takového mohli dělat, tak má to několik kroků. Jako první krok, když vytváříte tu instanci, tak počkám, než tady nový příchozí usadí. Takže o co jde? Jak v první fázi vlastně, jde o to, že vy chcete nadefinovat, pro jaké služby, jakým službám má mít ta mašina přístup. To znamená, definuje se to pomocí takzvaných scopeů, kdy vy třeba řeknete, dobře, tato mašina bude mít příkaz TaskQueue. Nadefinujete ten scope při tvorbě té mašiny a dalším krokem je potom, že zavoláte metadata server už z té mašiny samotné, získáte access token, který potom můžete využívat jako token pro volání všech těch API z té mašiny. No a teďka v podstatě přejdeme pomalu do fáze, kdy si popíšeme jednotlivé koncepty, jednotlivé části toho Compute Engineu samotného. A jako první jsem začal používat takovým neúplně jasným, ale je to koncept regionu a zón a v podstatě souvisí s tím, že většina zdrojů v rámci Compute Engine projektu má nějakou příslušnost v nějaké lokaci. Vezmeme si třeba i tu samotnou virtuální instanci. Ona je sice virtuální, ale fyzicky běží někde v nějakém datacentru. Někde existuje. A právě stejně tak disky a další. A právě tady toto řeší koncept regionu a zón, kdy region je v podstatě nějaká větší geologická oblast, USA, Asie, západní Evropa, a zóny se dají volně vlastně přirovnat k datacentrům, které se vyskytují v těch oblastech. A k čemu je to dobré? Takže prvně, jak jsem říkal, ty zdroje v té oblasti nějakým způsobem existují a vážou se na to určitá omezení. To znamená, máte třeba disk definovaný v nějaké zóně a omezení je, že když máte třeba instanci definovanou v Evropě a ten disk máte v Americe, tak ho prostě nepřipojíte na tu instanci. A proto je dobré mít toto na paměti. Druhá věc je, že nám toto rozdělení může i pomoct. A to je právě pro tu high availability, tu vysokou dostupnost. A totiž, když vlastně vám jde o to, aby jste si byli extra bezpečí, tak v podstatě ty jednotlivé instance rozmístíte do více zón. Dáte třeba nějaké instance do zóny A, nějaké instance do zóny B, a když je na té jedné zóně nějaká maintenance nebo neplánovaný výpadek, tak se vám potom nestane, že vám spadne úplně všechno. Takže i z tohohle hlediska je to vlastně zajímavé. A pak je to ještě třetí hledisko, jsem vlastně tak uvažoval,
a to se týká vlastně ochrany osobních dat, protože tak Evropská unie je vlastně na to PES a v podstatě dle tohohle Data Protection Directive, které tady je, vy nesmíte vlastně posílat osobní údaje mimo Evropskou unii. A pokud vlastně si nějaké servery vytvoříte v rámci USA například, tak v podstatě vy nemáte možnost posílat, nebo neměli byste správně tam ty data posílat, pokud vám tomu vloženě nedá uživatel souhlas. Takže to je další z věcí, kterou můžete mít a měli byste mít na paměti, když vlastně s tím pracujete s Compute Enginem. Tak. Byla vlastně takhle. No, teďka přijdeme pomalu do takových uchopitelných věcí. Disky. V podstatě v rámci Compute Engineu rozlišíme 3 typy disků. První jsou boot persistent disky a tam jde vlastně o to, že to jsou disky, z kterých ty virtuální mašiny bootujou. V podstatě obsahují nějaký operační systém. Defaultně ta velikost toho disku přednastavená je 10 GB, samozřejmě můžete změnit. A tyhle disky defaultně mají nastaveno, že když smažete tu instanci, se ten disk smaže, samozřejmě dá se ten disk persistovat i. Pak to jsou persistentní disky, v podstatě konceptuálně jsou stejné jak ty persistent disky, kromě toho, že na nich teda není ten operační systém. A tady je vlastně limit pro jeden ten disk je 10 tera. Ano. Jaký operační systém tam je? Je tam víc, jsou tam různé verze Linuxu, je tam Windows a jinak si můžete upést vlastně disk se svým vlastním systémem, takže si můžete skupina vlastní disk. Tak. Jo, aha. Co byste rád? Tak, abych ostatní navnadil, tak já vám to posledu. Tak. Takže to je k těm diskům vlastně teda 10 terový limit, 3 tera pro slabší instance. Další limit. Na jednu instanci můžete připojit až 16 disků, na tu slabší instanci míň, to 4. Disky jsou omezeny na zónu, o tom už jsem mluvil vlastně, ten disk kde fyzicky žije. A můžete ho připojit ve write modu jenom na jednu instanci. To znamená, vy ho můžete připojit v read modu na mnoho instancí, ale samozřejmě, abyste si ty data neskontaktovali, tak jenom jedna instance může zapisovat, to je logické. No a poslední kategorie jsou lokální SSD disky a v tomto případě jde vlastně o disk s velmi vysokou rychlostí zápisu a čtení. A víceméně tyhle disky slouží jako rozšíření rámky, víceméně je to taková cache. Taky může být zajímavé pro některé případy. Tak, tady něco málo o imidžích. V podstatě, když vy vlastně vytváříte tu instanci, volíte tam nějaký ten disk, tak většinou si volíte i vlastně image, z kterého se vypálí ten disk v podstatě. Ten image právě obsahuje ten operační systém. Můžete si vytvářet právě i své vlastní image, který potom je ten systém na ten disk nahrán. A v podstatě, abych dal nějaký reálný příklad, kdy se to dá použít, ku příkladu chcete si vytvořit 50-100 virtuálních mašin, které budou obsahovat nějaký stack, protože řekněme, že tam bude nainstalovaná Java, nějaký webový server jednoduchý. A chcete, aby se vám vlastně všechny tyhle ty věci spustili, nebo aby tam byly už při vytvoření té instance. Tak v podstatě vy si jednu takovou instanci vytvoříte, všechno si tam nahrajete, připravíte si to do stavu, kterém to chcete mít. A pak vlastně tu instanci zrušíte, odpojíte ten disk, ale samozřejmě musíte to dostat do stavu, kdy nesmažete ten disk. A pak z toho disku vytvoříte svůj vlastní image, který potom můžete použít vlastně při tvorbě těch instancí. To je asi všechno podstatné k těm imageům. Dalším věcí jsou snapshoty. To slouží víceméně k takovému backupování. Jde o to, že vlastně pokaždé, když vytvoříte snapshot tvoříte z disku,
Měl by být vlastně v čistém stavu ten disk, to znamená, že by se měl nejlépe odmountovat. A pak vlastně vezmete z toho disku snapshot. Ty snapshoty fungují inkrementálně, to znamená, že dají se vlastně na rozdíly na tím, co bylo vlastně na tom disku od toho stejného snapshotu, co se změnilo, a jenom to je vlastně uloženo do toho inkrementálního snapshotu. Tím pádem, když uděláte 100 snapshotů, tak tam nemáte 100krát celý disk. A co bych ještě rád zmínil, je vlastně, že ty snapshoty jsou globální, to znamená, oni jsou uloženy na cloud storage a jsou tím pádem přístupné ze všech zón a ze všech regionů, takže pokud máte nějaký disk a potřebujete ho dostat do jiné zóny, jak jsem říkal, že vlastně ten disk funguje jen v jedné, tak to je vlastně způsob, jak dostat obsah toho disku do jakékoliv zóny. Tak. Něco málo o síti, já se podívám jenom, jak jsem potom s časem. Ještě můžu zpátky když je tam napsané, že se to může použít pro nové disky nebo ten boot disk, tak on to nějak merge, ne? Když jste říkal, že tam jsou inkrementální, to, že na tom novém musí být všechno, že? Všechny ty stavy. Ano, on to merge. Jo? Aha. Vlastně dostanete celkový obraz toho disku. Tak já vám... Když tak potom. Dobře. Pořádku. Takže něco k sítím. V podstatě základním pravidlem je to, že vlastně kdykoliv vytvoříte nějakou instanci, tak musí patřit do nějaké sítě. Funguje to tak, že vlastně v rámci Google Cloud projektu je pro vás už vytvořena nějaká základní, asi defaultní síť, která má už určité nastavení. A pokud vlastně tvoříte instanci a nezvolíte tam nějakou jinou síť, tak ta instance automaticky bude součástí právě této defaultní sítě. V podstatě další zajímavou charakteristikou je to, že vlastně instance v těch sítích mají jednu nebo dvě IP adresy. Defaultně mají dvě IP adresy, z níž jedna je interní a vlastně slouží k komunikaci v rámci té sítě mezi těma instancema. A pak je tady externí adresa, to je vlastně adresa, přes kterou se vlastně dostanete na tu instanci i zvnějšku, z internetu. Ta externí adresa není povinná, můžete třeba fungovat takovým způsobem, že máte třeba 10 instancí, 9 z nich v podstatě nebude mít tu externí adresu, jedna bude a bude fungovat jako taková proxy pro ty ostatní instance. Další zajímavou věcí je, že vlastně veškerý traffic obchozí, který jde přes ty externí adresy, tak je účtován. Takže pokud máte možnost, tak nejlépe komunikovat přes ty interní adresy v síti, samozřejmě komunikujete s vnějším světem, tak se asi těm externím adresám nevyhnete. Tak. Můžu se zeptat, jak se to bude fungovat, když do té jejich základní sítě si nainstalují nějaký VPN server a pak se do toho VPN připojují dvě práce, to je jedno. Takže se to účtuje přes ten jeden konkrétní, na kterém je nainstalovaný ten VPN, ten provoz. No ano. Jo, jasně. A tím pádem už pak nemusím při připojení do toho VPN, nebo když už jsem teda ve VPNku a připojuju se SSHčkem a jednotlivé servery, už nepotřebuju mít to specifické nastavení, které se to bezvolá pořádku. Toho SSH přichází. Protože už jsem někde v rámci té sítě a už nepotřebuju. Ano, v rámci té sítě už je komunikace po interních adresách. Jasně. Když komunikuju z té instance s nějakými službama, cloudu, tak to se už nebo neučuje? S googlovskými službama. To by mělo být bez účtování. Tak. Další zajímavou věcí firewally. V podstatě základní nastavení je takové, že v té defaultní síti jsou otevřeny je otevřený port 22, takže je možnost se připojovat na veškeré instance přes SSH. Jinak, když si vytvoříte novou síť, tak jsou vlastně všechny porty zavřené. A musíte si nastavit podle vlastních potřeb. A tady je potom vlastně ukázka té komunikace, kdy toto jsou externí
adresy, toto jsou interní a nerozlišuje se, jestli je to vlastně mezi zónami a regiony, když je to ve stejné síti, tak komunikace probíhá po interních IP adresách, jinak externích. Tak. Teďka něco málo k cenám, to může být docela zajímavé vlastně pro lidi, kteří by rádi vůbec, kteří zvažují praktické využití Compute Engineu. V podstatě je asi prvním místem, kde byste chtěli jít, pokud vás zajímá, kolik to všechno stojí, tak je tato taková adresa. Víceméně není tam jenom Compute Engine, jsou tam vlastně všechny služby Google Cloudu a jednoduše a přehledně si tam vlastně naklikáte svoji očekávanou konfiguraci a ono vám to vyplivne vlastně, kolik vás to všechno, ta sranda bude stát. Pokud jde o ceny, tak ceny za instance jsou podle toho, jak dlouho vám běží, takže účtuje se časově, za disky, kolik máte alokovaných giga a za síť, jak jsem říkal, některé operace, ten odchozí trafik přes ty externí IP adresy, tak za to se platí. Jinak jsou tam ještě některá další pravidla. Prvních 10 minut se účtuje, ať už tam ta instance běží třeba minutu nebo 2, ale vždycky se naučuje minimálně 10 minut. No a po 10 minutách máte po minutě účtování. To je teda 10 minut toho, co běží, nebo 10 minut čas za celý den? Jde vlastně o 10 minut, když nastartujete mašinu, tak i když jdete hned, tak zaplatíte za 10 minut, ale a když ji znova zapnu hnedka, tak zase 10 minut, nebo se to počítá v nějakém intervalu třeba denní, to mě zajímá jako spíš. Jo, rozumím. Kdybych měl tu mašinu na sebe pak jako pouštěla třeba 20krát, že jo? Jako oni to většinou berou. Tak já myslím, že oni to vezmou jako kontinuální, to znamená, když vy to spustíte a hned to vypnete, tak vám naučtuje jakoby 10 minut, ale když to v té intervalu ještě spustíte, tak oni jenom přivítnou ten začátek k tomu a pak to bude pokračovat. Tak. No a jinak je tady ještě vlastně možnost dosáhnout na určité slevy a ty jsou vlastně podle toho, jak to používáte. Vlastně prvních 25% času, kdy vám ta mašina běží, tak platíte plnou cenu, ale všechno nad prvních 25% do 50% času účtuje se za měsíc, takže v podstatě tady se bavím o měsíci. Tak máte 20% slevu, pak 40 až 60 a v podstatě v průměru to potom dává, když vám ta mašina běží 100% času, tak dosáhnete na 30% slevu celkově. A teďka vlastně srovnání s Amazonem. V podstatě to je asi největší konkurent Compute Engineu, proto jsem zvolil zrovna Amazon a v podstatě Amazon má to trošku komplikovanější, má několik vlastně modelů cenových, kdy první je vlastně shodný s Compute Enginem, platíte za ten čas a tam nejsou nějaké slevy a je to vlastně dáno, jak ho běží, kolik zaplatím. Pak si můžete instance rezervovat, a to buď na 1 nebo na 3 roky, záleží jak chcete. A aby to nebylo tak jednoduché, tak v podstatě můžete ještě tu částku, kterou byste za to měli zaplatit celou dopředu, částečně, anebo platit jenom postupně. A samozřejmě s tím od toho, jak zaplatíte, se potom ještě hodí slevy. Takže je to trošku komplikovanější, možná bude lepší takovéhle srovnání. Toto je zjednodušené srovnání, je to vlastně, jsou to dvě instance zhruba stejné konfigurace. Jedna je vlastně on demand od Amazonu a druhá je od Compute Engine instance. V podstatě jde vidět, že během 3 let jde dosáhnout až 49% úspory. A tady je potom příklad trošku více ze života. Není to už jedna instance, je to několik instancí, tak asi bohužel nevzpomenu kolik a v jakých konfiguracích, ale to asi nevadí. Spíš jde vlastně o to porovnání. Zase tady je
ta nejdražší varianta, a to je Amazon On Demand. Nasleduje Compute Engine On Demand, ale tady zase musíte vzít do úvahy, že tyhle ty dvě liney berou potaz, že vám ty mašiny poběží 100% času po celé ty 3 roky. Což asi není úplně reálné. A proto je tady modelovaná ještě další varianta, která počítá s tím, že vlastně jsou tam nějaké spiky v breakfastech a počítá se s cirka 50% využitím. S tím samozřejmě souvisí určitý pokles ceny. A po tom poklesu jde vidět, že vlastně ta cena Compute Engineu dosahuje i pod úroveň AWS, kdy máte tu instanci rezervovanou na 3 roky, kdy musíte zaplatit všechno dopředu. To znamená, tady je i velká výhoda v tom, že když ta firma v podstatě začíná a rezervuje si tady třeba 8 instancí na 3 roky a tady po 12 měsících zjistí, že to nikam nevede, tak bude mít rezervované 3 instance nebo 8 instancí na další 2 roky. A jsou to vyplýtvané peníze. V podstatě na Compute Engineu ve chvíli, kdy se rozhodnete, že to nepotřebujete, přestanete to používat. Oni tam mají marketplace, na kterém se dá ještě prodat, ale neznám detail. Tak. Dobře, Kde to také budete, ale tak to jsem třeba, já nemám tolik zkušenosti, takže děkuji za dobrou připomínku. Tak. Jinak, tato studie, z které jsem vycházel, je dostupná tady. Pak vlastně launcher. V podstatě vy, když si tvoříte tu Compute Engine instanci a máte na mysli třeba, že si chcete vyzkoušet Magento nebo MongoDB, existuje tady taková služba, která má vlastně předpísané image, na který už je nainstalovaný nějaký základní stack a v podstatě na pár kliků si dokážete vytvořit běžící instanci s požadovanýma službama. Zajímavé se podívat. Tak, teďka něco málo ke skupinám instancí ještě. To už je takový content, který jsem dal podle toho, jestli to budeme stíhat nebo ne. A v podstatě jde o to, že vy ty instance můžete vlastně sesupovat do... Ale když jsou ty Windowsy, jak jsou licencované? To vlastně se nějak započítá vlastně do ceny, kterou máme už ta licenci. Čiže oni mají nakoupené nějaké licence a takový vám to vyšší nějakou tu část, kterou jim zaplatí, vám připočítají. Tak a vlastně skupiny instancí. V podstatě můžete ty instance hodit do nějaké skupiny. Na těch skupinách je asi nejzajímavější tady toto, autoscaling. Víceméně na základě různých parametrů si můžete určit třeba pro příklad, je to vytížení CPU, řeknete si, když je CPU vytížené na víc než 80%, startují další instance až do maximálního počtu třeba 15. Což je výborné, protože v podstatě nemusíte se starat o to, kolik vám těch mašin běží, Compute Engine to řeší za vás. A proto, aby vlastně věděl, co na těch instancích má být, slouží takzvané templatey. A na té templatey si zvolíte, jak image, jaká konfigurace té mašiny bude a on toho potom vytváří. Tak, a tady je vlastně další využití těch skupin, kdy vlastně jde o load balancing, kdy v podstatě toto je zrovna regionální load balancing, kdy v podstatě jde o to, že vytvoříte nějaký load balancer, v rámci toho load balanceru vytvoříte backend servisu, která může obsahovat právě ty instance skupin, instance grupy. A jedna ta grupa může být třeba v USA a další může být v Evropě. A jde o to, že vlastně ten load balancer automaticky potom funguje takovým způsobem, že když přijde požadavek, který má obsloužit zrovna tady ten backend service, tak on se snaží v podstatě ten požadavek směřovat do té instance grupy, která je nejblíž místu, odkud ten požadavek vyšel.
takže v podstatě zajistí nižší latenci té odpovědi. Další, co to umožňuje, je content-based load balancing, kdy vy vlastně můžete definovat pravidla pro URL adresu. A v podstatě jde o to, že můžete různý content, například tady video nebo statický content, obsluhovat z různých backend servisů. To znamená zase, vytvoříte si backend servisy s nějakými instance grupami a řeknete, pro tenhle ten request obsahující static, my to obsluhují tady tohohle servisu. Pro request obsahující video obsluhují z tohohle servisu. A to je ještě zajímavější, že to vlastně můžete tyto dvě věci zkombinovat dohromady, to znamená, tady v tom backend servisu můžete mít instance grupy z různých zón a regionů. A samozřejmě můžete mít i ty instance grupy automaticky škálovatelné, takže je tady vlastně velmi vysoká úroveň elasticity, poskytovaná už samotnou službou. Tak. A pak tady mám... Ano? Balancery, to je jenom součást, to si jenom konfiguruju. Ano, přesně tak, je to součást. Myslím, že není. Nevím o tom, že by bylo. Tak. A teďka tady mám takový malý kvíz, nevím, jak jsme na tom časově. Tak jestli... Jaký je nejlepší interface, když chcete manažovat ty velké množství mašin, serverových farmy nebo nějaké velké klastry, z těch, kterých jsem mluvil. Ano, je to jednoznačný. Já myslím, že to budu považovat teda... No, je to tam. Kromě toho je to vlastně příklad, to můžete skriptovat. A pokud je... Pak se mi potom všichni přihlásit, jak to odpovídá a nebo se ptá, rozdám vlastně nějaké ty předměty. Teďka nejlepší interface pro operaci na jedné instanci, jestli někdo zkusí. Webová konzole. Ano, je to UI, ta webová konzole, nebo zase cloud. Výborně. A jaký je minimální časový úsek, který platíme? No, výborně. Tak díváme, že jste dávali pozor. 30. Ano, výborně. Je to ano, co spočítáme. Tak, jaké jsou dva základní atributy, na základě kterých load balancer distribuje ten trafik? Podle čeho to může být? Region to Ano. Alebo ano, výborně. Dobře. A co musí být pravda, abyste se dokázali připojit prostě na nějakou instanci, třeba na port 80 z vnějšku z internetu. Je to vlastně spíš otázka na sítě. Ano. A externí adresa, výborně. Tak, a jaký servis nebo jaký port je SSH? Výborně. Tak. To je jednoduchá. Tady nemám ani odpověděk. Myslím, že to je jasné. Tak. Jaká je maximální kapacita všech disků, které můžou být napojený na standardní instanci na jednu? 60, ano. Výborně. A co můžeme použít na to, aby jsme vlastně dokázali ty disky posunovat mezi regiony? Ano, výborně, tak všechno jste odpověděli, co s tím? A to je všechno. A
teďka si můžete přijít vlastně pro ty věci a případně mít nějaké otázky ještě. Si můžu tak, je nějaké cenové srovnání ještě s Azure? Možná je, ale já o něm nevím.